Michal Jurkovič vyráží. A druhý traktor, tam máme Michala Holuba. Jede traktor, jede Zetor, Michal Holub. A do třetice nejnovější stroj Zetor TL120 SLI. Ano, právě dochází ke střídání, trošku nám to skáče. Chtělo by to zabrzdit. A do traktoru leze Tomáš Surmaj ze 7A. Takže se zeptáme, jaké to bylo být řidičem traktoru? Hrozný teda. Hrozný, dobrý, hrozný. Jo. Velký zážitek? Jo. Rozhodně ano. Doporučuješ ostatním? Jo. Ano, Tomáš Surmaj odjíždí. Šlápni na to, Tome. Výborně.